Teď se díváte na nejpůvabnější pražský ostrov. Je to Kampa. Tento ostrov klidu a míru je vzdálen jen 5 minut od nejrušnější křižovatky města. Až sem se zatoulala Vltava úzkým ramenem čertovky. Kdysi proto, aby roztáčela mlýny. Dnes pro inspiraci básníků a radost dětí i sportovců. Slyšeli jste někdy větu, je tam rušno jako na Pražském mostě? To snad platilo za Karla IV., kdy byl jeho most jedinou spojnicí obou břehů, ale je stále jediný pro své sochy a věže. Malostranská věž je starší. Pochází dokonce ještě z mostu královny Jitky, který tu stál dříve než Karlův most. Na věž na staroměstské straně si někdy vystupte. Kdysi to byla pevnostní brána, která se na noc zavírala. Pod mosteckými věžemi se nejednou bojovalo. Za 30leté války zde Pražané bojovali se Švédy. V roce 1848 se tu bránili na barikádách studenti bok po boku s dělníky. Bojovalo se tu i za květnového povstání v roce 1945. Je to krásný a slavný most. Most králů. Cesta vedoucí na hrad. Ta královská cesta začínala u jiné známé věže, kterou také postavil Petr Parléř, stavitel Karlova mostu. Vedle věže zvané Prašná brána, protože se v ní skladoval střelný prach, stával na místě dnešního obecního domu královský dvůr. Žil zde Václav IV., Jiří Spoděbrat a Vladislav Jagellonský. A odtud vedla královská cesta na Pražský hrad. Sledujme ji celetnou ulicí kolem Týnského chrámu na Staroměstské náměstí. Rozhodnutí, která ze staré radnice vycházela,
bývala stejně závažná jako slovo krále. Po bitvě na Bílé hoře zde byli popraveni čeští pánové.